bychom, ne, že by ten správce na ní neměl bez dalšího je používat, jak si vzpomene, že by měl vlastně je využívat podle nějaký zákonní logiky, ale současná judikatura bohužel otevřela dvířka, že to víceméně může použít prakticky, jak se vzpomene. Ale jakoby v tom standardním módu je to vlastně tak, že když se podá daňové přiznání v nějakém okamžiku, tak v té lhůtě, řekněme, těch 30 dnů po tom podání přiznání, 30 dní, kdy má správce daně vyměřit tu daň, tak v té lhůtě po tom podání přiznání, pokud správce daně nabyde nějaké pochybnosti o tom, že přiznání je správné, tak obvykle zahajuje právě ten postup odstranění pochybností. Ten vlastně nejčastěji je tak, že je ještě před vyměřením. Čili postup odstranění pochybností nastává v situaci, kdy se podá, nedávno se podalo přiznání, správce daně ještě podle něj nevyměřil a už o tom pochybuje. Zatímco daňová kontrola typicky se dělá tak, že už dávno je vyměřeno a bývá zahájena většinou až rok nebo dva po tom podání přiznání. To je hlavní takový úplně praktický rozdíl, že ta daňová kontrola bývá zahájena mnohem později. S tím, že jak jsem řekl, bohužel není vyloučeno, že i ta daňová kontrola se zahájí dva dny po podání přiznání. To ale v praxi moc často nevidíme, ale judikatura to bohužel nevyloučuje. Pak další rozdíl, který je úplně praktický, je to, že daňová kontrola může trvat často až dva roky, nebo prostě může trvat relativně dlouho, obvykle trvá tak jako do těch dvou let, jako když trvá dlouho. A ten postup odstranění pochybností by měl být velmi krátký a rychlý, v řádu prostě třeba 60 dní maximálně, řekněme. Jo. Takže teoreticky ten postup odstranění pochybností má být jednorázová rychlá akce, která brzo skončí. A daňová kontrola je delší boj. Ale v principu, co se týče toho vnitřku, z hlediska toho systému dokazování, jak jsme si před chvílí řekli, je to vlastně hodně podobné. A vlastně v praxi to pak funguje tak, že správce daně zahájí nějaký ten postup odstranění pochybností, kde se mu zdá, že nás brzo, že to brzo ukončí nějak jako, protože si myslí, že nás má na lopatě. A my mu to třeba nedokážeme. Ale pokud se pak ukáže, že se z toho stane nějaký složitější boj, tak správce daně potom je oprávněn, respektive by se byl povinen vlastně z toho překlopit daňovou kontrolu. Takže jakmile ta postup odstranění pochybností vypadá, že bude trvat dlouho, jako jo, protože se to košatí, ty důkazy, argumenty, tak pak správce daně obvykle v tom rozsahu té popky zahájí daňovou kontrolu.